Přátelé moji, i když jsme vyslechli evangelium tak silné koncentrace obsahu i významu, opovážlivě si přesto dovolím vrátit se ke středečnímu svátku obrácení svatého Pavla. Protože ten svátek si nezaslouží, abychom ho jenom tak jednoduše spláchli. Zmími farníky. Jsem o Šavlovi přemýšlel už o druhém svátku vánočním na svatého Štěpána, kde se čte text o jeho kamenování. A Pavel, tehdy ještě Šavel, je tam zmíněn a jmenován jen letmo, jako očitý svědek a účastník přítomný toho šílenství brutality, kdy si ostatní světkové složili svrchní šat k jeho nohám. A on na vlastní oči viděl a pozoroval, jak to vypadá, když je dav unášen litým šílenstvím hysterie, která se promění v brutalitu nevýdaných rozměrů a chová se psychopaticky. Ten autor skutku Apoštolů tam říká, že ten dav z rozzuření řve, kříčí, zacpává si uši a skřípe zubama. Tak to vypadá, když člověk ztratí rozum. A když se toto odehrává v davu, tak je to hotové peklo. Jediný Štěpán, kvůli kterému se ta vřava odehrává, se modlí a má do celé té věci naprosto jasný vhled. Má zacíleno, vidí nad sebou nebesa otevřená, božího syna, jak sedí a stojí po boží pravici. On jediný zůstává heroicky klidný a přitom jen jemu jde o holý život. My jsme tenkrát s těmi farníky přemýšleli, že je to vlastně praktická ukázka, jak je důležité v životě v mnoha ohledech a v mnoha jiných situacích mít schopnost vidět nad sebou nebesa otevřená. Tím člověk získává schopnost mít do věcí často ještě úplně jiný vhled, zachovat si čest, ušlechtilost a moudrou rozvahu. Jenomže ono to všechno způsobuje docela jedna zásadní věc. Ten Štěpán byl totiž plný milosti a síly, plný Ducha Svatého. Pohleděl k nebi a spatřil Boží slávu. Když člověk v životě není plný milosti a síly, nemá zacíleno do otevřených nebes, pak není divu, že hledá po zemi jenom samé šutry a kamení, má jich plnou hlavu a jenom přemýšlí, jak a proti komu je použít. To se pak, milí přátelé, velmi jednoduše totiž ukáže. Že být křesťanem ještě neznamená být skutečně věřícím člověkem. Šutry nebo nebesa otevřená. Jiná varianta není. Když se dostanu ke středě, tomu svátku, obrácení svatého Pavla, tak boží slovo pojednávalo ten den o rozeslání apoštolů. Jedná se o takzvaný velký misijní příkaz. Jděte do celého světa, hlásejte evangelium všemu tvorstvu. A ten příkaz, pak když jste správně ve středu naslouchali, tak je doprovázen také přísliby, které jsou určeny všem, kdo uvěří a dají se pokřtít. No, a člověk může být přirozeně v takových určitých rozpacích, s mírným úšklepkem pochybností, když pak slyší: Ty, kdo uvěří, budou provázet tato znamení. Ve jménu mém budou vyhánět zlé duchy, budou mluvit novými jazyky, budou brát hady do ruky a když vypíjí něco smrtelně jedovatého, neuškodí jim to. Vážně? A je tady mezi náma někdo, kdo by tohleto rád zkusil? To by mě zajímalo, kolik z nás, když přijde domů po mši svaté, jo, že bychom prostě přišli domů a kopli do sebe dvě decinky nějakého jedu. Jo? A teď čekali, jako co to udělá, jak se to bude projevovat. Jestli to funguje nebo nefunguje. Jestli je pravda to, co pán Ježíš říká nebo není. Kdo by to udělal? No jedině blázen. Protože každému je jasné, že přirozeným důsledkem bude otrava a smrt. To můžeš být jako věřící, jak chceš. To můžeš být mystik i světec. Nemáš dělat blbosti, protože když ti Pán Bůh dal rozum, tak ho máš používat. No jo, ale co si tedy o těch Ježíšových slovech potom teda myslet? Protože co si budeme nalhávat? Je mnoho věcí v těch biblických textech, kdy si člověk přirozeně říká kurník. Já vlastně vůbec nevím, jako jestli to funguje, nebo jak to vlastně jako je. Jo. Mě to nějak prostě neštimuje. Já mám pocit, že leda čemu nerozumím. Já se troufám domnívat, že s těmi hady a s těmi jedy to má naprosto logický základ. V jaké podobě? My všichni společně procházíme obdobím plným všelijakých jedů, kterými je naše společnost prosákla skrz na skrz. K tomu není potřeba prezidentských voleb. Všichni jsme nějakým způsobem uštknutí vleklým obdobím různých stresujících faktorů pandemie, nevyspytatelných konfliktů, frustrujících nejistot v mnoha podobách a tak dále, a tak dále, a tak dále. A zase jsme u toho, čím jsme dnes začali. Já očekávám od skutečně věřícího člověka, že by měl mít v sobě přece dostatečné množství milosti a síly, která působí jako sérum. My nemůžeme zůstat imunní vůči společenskému dění. Kstém, člověk nepřestává být občanem republiky. Bytostně se nás dotýká a týká všem, čím procházíme v tom společenském rozměru. Ale nemělo by nás to otrávit natolik, že ztratíme rozum a popřeme svou křesťanskou identitu. Aby se totiž nakažený člověk sám nestal jedem, který otravuje život sobě a ostatním. Na to nás, myslím, pán Bůh nepotřebuje. Řekněte mi, k čemu tady tedy jsme. Když není valného rozdílu mezi námi a těmi, kteří nad sebou nemají nebesa otevřená a tím pádem logicky jsou chronicky neustále najedovaní. Jak chceme vyhánět zlé duchy, jak chceme mluvit novými jazyky, když jsme sami často jako zloduši. No tedy potom jako baborať, co v tomto ohledu dělat, jo? Já nemusím se vším souhlasit, mně se nemusí všechno líbit, já nemusím se vším souznít, ale i konfrontace, výměna názorů by měla mít úroveň a vždy ušlechtilou lajinu. Někde jsem slyšel, a moc se mi to líbí, že Josef Ratzinger, papež Benedikt XVI, který byl charakteristický takovým poklidným a pokojným duchem, tak v okamžicích vyhrocených disputací a diskuzí, kdy musel chladit horké hlavy římských kardinálů, tak říkával, pánové, pánové, uberme na intenzitě tónu a přidejme raději na síle argumentů. To je krásná věc. Uberme, uberme na síle tónů a raději přidejme na síle argumentů. To se mnohdy v životě může hodit. Kdyby měl boží lid schopnost využít svých emocí pro boží zájmy tak, jak je nasměrovává pro zájmy pozemských vládců, bylo by to úžasné. Ale ta míra agresivity, vydírání, vyhrožování, hysterie je absolutně pod úroveň člověka, o to hůř, když se k tomu propůjčuje člověk věřící. A pořád ještě mám pocit, že je nehodna těch, kdo jsou stvoření k božímu obrazu, k vyšším cílům, k vyšším ideálům, k vyšším ambicím. To nejsme my. A na závěr. Ono nám to totiž nakonec krásně zapadá a krásně koresponduje s tím dnešním evangeliem o blahoslavenstvích. To je naše cesta. To je náš ideál. To je naše identita, náš obyčej, náš styl, náš směr i náš cíl. Já vím, pro někoho to mohou být takové křesťanské řečičky teoretické. Prosím ale pro jiného to může být křesťanství v praxi. Tak co? Šutry a kamení a hlavu dolů? A nebo nebesa otevřená a hlavu vzhůru? Co slyšíme při každém ši svaté? Sur, surzum korda, vzhůru srdce. A co odpovídá lid? Máme je u pána. Vážně? Máme ta srdce u pána anebo v gatích? Přemýšlejme nad tím.